Hezké zářijové dny, milí diváci. Vítejte u nejvýznamnějších konstelací v tomto měsíci. A já vítám našeho oblíbeného astrologa, Richarda Stříbrného. Ríšo, ahoj. Ahoj, Alžběto. Rád jsem zase dorazil a jsem tentokrát posel dobrých zpráv. No to slyšíme moc rádi, moc si to rádi poslechneme. Jasně. Takže už dost bylo covidu a těch strašení, všelijakých bouřek, co byly v srpnu, v té první dekádě srpnové, to už je za námi. Z mého úhlu pohledu, snad s výjimkou prvních dvou dní září, to bude jeden z nejstabilnějších měsíců z astrologického hlediska. Samozřejmě jeden z nejstabilnějších měsíců celého roku 2021. Takže ten, který chce vyrazit na dovolenou, klidněji s vyšší mírou rizika, tak tenhle měsíc s výjimkou prvních dvou dnů je k tomu opravdu vhodný, jak v Česku, tak v cizině. Měl by převažovat mír, klid, pohoda, důstojnost. On ten podzim se i sám nabízí, že takový pohodový, příjemný. A prosím tě, jsi si říkal s výjimkou prvních dvou dnů? Ano, 2. září. Protože hned 1. 2. září bude Mars na své pouti ekliptikou atakovat opozicí Marse, Neptuna, čili bude Mars na 22. stupni Panny v opozici na Neptuna, který bude na 22. stupni znamení ryb, takže může tu být zvýšené porivy větru, bouře a ti z vás, kteří budou v té době blízkosti vodních ploch a toků, se mějte na pozoru, protože vodní živel vás může podusit, potrápit. No a také pozor na střevní infekce. Dbejte zásad správné hygieny, protože Mars, to je Panna, pručí střevní infekce mohou přijít, Neptun ryby, vodní živel vás může přidusit. Pozor na to. Dobře, tak děti jdou tyhle dny do školy, nebo tak nějak kolem toho? Ano, kolem prvního, to je, myslím, že to je středa. No a to půjdou do školy chudáci. A to půjdou do školy chudáci. Tak si je pohlídáme. No, tak se pohlídáme, ale potom už se situace sklidní, stabilizuje. Možná, že budou zpočátku jak urvaní z řetězu ještě navyklí na ten covid režim, kdy se nemuseli nic učit a nějakým všechno procházelo. Takže potom už ty další dny záříové naznačují, že by to studijní úsilí mělo být opravdu lepší. No, pak tu bude 4., 5., 6., 7., 8. září vynikající vlivy Merkur trigon Saturn, Venuše trigon Jupiter, Slunce trigon Uran. Zase ideální konstelace pro zahajování nových projektů, nových podniků. Lidé budou uvolněně, spolupřátelsky, vesele komunikovat, radovat se z života. Klima v přírodě i ve společnosti by mělo být pohodové. Lidé uvolnění, spokojenější a šťastnější. No to si necháme líbit po tak dlouhé době. To víš, ale znáš to, Alžběto, to moudré české pořekadlo, všechno zlé je pro něco dobré. Čili když to lidstvo, a my speciálně Češi, kteří jsme v tom VIP salonku světa, kde nejsou války, extrémy přírodní, kde tu žijeme relativně v míru už dlouhá léta, v nadbytku a v pohodě, tak si toho už tolik jsme si nevážili, no tak teď nám byl přidušen kyslík a můžeme se víc radovat, když se jenom přiblížíme tomu, co jsme měli ještě před tím, než přišel ten první covid. Znáš to, jako já jsem už kolikrát zažil u sebe nebo u lidí vedle sebe situace, kdy třeba měli podezření, že na ně přeskočil nějaký virus AIDS, nebo že mohou mít rakovinu, byli na nějakém vyšetření, no a teď týden žijou v nejistotě, co přijde. Tak jsou celý sevření, modlí se, Pane Bože, já budu tak hodný, hlavně ať jsem zdravý. Jo. No a pak přijde ta zpráva, jste v pohodě, všichni jste zdraví, jo, a najednou ten člověk se nadechne, slyší víc zpěch ptáků, dívá se, jak svítí sluníčko, je najednou plný štěstí a blaha. Jak ano. Se to rozluje v té duši, že má před sebou ještě hodně cyklu času, kdy místo, aby si řekl, kdy může vyčistit ty vztahy a chovat se moudře, tak většina lidí si řekne, aby mohl ještě řešit a roztočit to, dokud ještě je v těle.
Takže rozumíš, tohle je, když jsme byli přidušený kyslík, no a co s tím, teď, když bude lépe, ti lidé udělají. Ti mudrci, nebo ti, co už byli načatí a zmoudřelí, tak ti si řeknou, kurňa, už nebudu tak spovíkaný a rozmazlený, pěstující neustále shopping a přejídající se a přepíjející, budu si vážit toho, co mám, a vyklidním sebe, vyčistím si vztahy a nasadím trochu pokornější a skromnější režim a budu se učit být šťastný s tím, co mám teď. Jo, to řeknou ti moudřejší, ale ti hloupější, ti se budou snažit to dohnat, co nemohli vypít, sníst a vrhnout se na to v sexu, tak budou to teď přehánět. A co říká Saturn? Ne. Jestli se jim podívá na kobylku, anebo je nechá to rychle doženou? To víš, ten Saturn je relativně benevolentním bodnáři. Tam je silný, než byl objeven Uran, tak tam vládnul nejenom v Kozorohu, ale vládnul i ve vodnáři. A v tomhle měsíci, když se podívám na mundánní konstelace, tak Merkur, Trigon, Saturn 4., 5., 6., to je pohoda. Nejobtížnější pak z toho zbytku září 2021 bude 16., 17. září, kdy bude Venuše, pohybující se ve svém exilu ve Štíru, přimražená tím Saturnem. Čili dá se říci, že z 16. 17. září Saturn může přísněji pohlednout na ty, kteří budou spovykaní, žijící promiskuitně nebo nad poměry, a může jim zatnout tipec. Taky může panovat nepříjemnější klima v mezilidských vztazích, chladnější vztahy, i nevlídné klima v přírodě může být v tomto čase a lidé budou sevřenější, ne tak optimističtí. Ale to pomine, pak naopak 19., 20., 21. září se vytvoří na ekliptice skvělý trigon, Merkur váhy, Jupiter vodnář, takže lidé budou veselí, výborně komunikující, schopni prodat to, co umí, přátelští a bude panovat uvolněná atmosféra. To je velmi příjemný čas. Pozor na různé svody ze strany atraktivních, leč nespolehlivých partnerů. 23. září bude Venuše opozice Saturn. Ale pak mezi 24. a 29. září stabilní období, pozdní léto, pozdní teda, no, taky vlastně babí léto, začátek podzimu, tak ten by měl být velmi pohodový. Jo, čili ten, kdo nemá rád horko a chce si odložit tu dovolenou, tak ta třetí dekáda září je vynikající z astrologického hlediska, proto si zaletět ve světě a užít si hezkého počasí. Ale i v naší republice by mělo v té třetí dekádě září panovat pohodové klima, zase 23. 24. září pozitivní extrém tohoto roku pro republiku. Venuše transitující je v trigonu s Jupiterem republiky, takže velké úspěchy mohou zaznamenat naši obchodníci, politici, mohou být podepsány významné smlouvy. A vypadá to velmi slušně. Náročnější pro Českou republiku bude 11. 12. září, tam je Slunce kvadrát Mars, čili nějaké bouře, konflikty na našem území. Náš národ může být rozezlen, případy násilných trestných činů, které pohnou českou veřejností. Ale potom mezi 14. a 17. září pozitivní extrém, nové možnosti státu, nečekané zisky, dobré obchody, významné smlouvy mohou být podepsány. Či celkově, když to hodnotím, září pro svět i pro naši republiku velmi stabilní, převážně úspěšný měsíc. A to jistě víš, sama si astroložka, že nejvýznamnější okamžik v září přichází v momentě, kdy Slunce dostoupí na své poutě ekliptikou na 0. stupeň znamení vah. Ano. Tehdy dochází k podzimní rovnodennosti, na severní polokouli začíná podzim, na jižní jaro.
A ten horoskop sestavený pro ten okamžik a souřadnice hlavního města podbarvuje dění po následujícího čtvrt roku. Čili tenhle horoskop se podepíše mimo jiné i na rozložení sil po volbách, které budou v říjnu. A jak to vypadá? Vůbec celá rovnodennost bude v pohodové konstelaci? Rovnodennost je v pohodové konstelaci. Pro nás v České republice to je Slunce s Marsem v pátém domě, to je sport, zábavy, kultura, podpořeno Saturnem ve Vodnáři. Čili vypadá to, že český národ už bude trošku zregenerovaný v tom září, když přijde ta rovnodennost po těch covidových měsících. Na ascendent v tomhle cyklu času, který bude působit do zimního slunovratu, čili někdy do 21. 22. prosince. Takže je tu ascendent blížencích, čili komunikace mezi lidmi uvolněná Merkur trigon s Jupiterem. Ale to víš, nic není dokonalého, blíží se volby, takže je tu poloviční kosmický kříž Luna Beran v opozici na Merkura ve Vahách, do toho křížově Pluton v Kozorohu, Venuše ve Štíru v opozici s Uranem Bíku. Čili podle mého soudu už jsou nachystány podpásovky mezi sebou, už tu mají strategové různých politických stran a seskupení naplánováno, že to vypustí ty jedovaté bomby s měsíci pravd, polopravd, fake news, jo, aby to mělo nějaký impact na voliče v České republice. Takže můžeme se dočkat samozřejmě těch různých podpásovek, afér sexuálních, finančních, jo, to je ta Venuše ve Štíru v přesné opozici na Urana v Bíku, sex, prachy, Štír, Bík, když to tak zjednoduším. No a potom otázky práva, bitvy právníků z jedných skupin a druhých skupin, to je Merkur Váhy, Luna Beran. Čiže musíme s tím počítat, že tyhle věci přijdou. V zdravotní sféře, protože tohle působí na celé čtvrtletí, v té obecné rovině šestý dům, to je zdraví národa, takže tady je napětí mezi tím váhovským Merkurem a Lunou v Beranu, takže napilno budou mít očaři, prostě zrak se může zhoršovat, ledviny mnohým lidem mohou vynechávat, to je ten váhovský extrém, no a pak prostata, močové cesty, pohlavní orgány, to je Venuše ve Štíru v opozici na Urana v Bíku a otorinolaryngologické potíže budou přicházet zvýšenou měrou. Ale dá se tomu vyhnout, když se lidé budou chovat moudře, tak zrovna je ty moudré s vyrovnanou karmou, ty to určitě nepostihne, protože i ta samotná nemoc je výchovný prostředek vyšších sil, takže to dostihne jenom ty, jejíž karma uzraje. Moc dobře rozumíme. Čili doporučujeme hodně pít na ledviny a... Pozor, ano, na prochlazení, to je ono. A nezapomenout na pokoru. Pokoru. A nenechte se, přátelé, otrávit tím, co uslyšíte a uvidíte. Budu citovat Marka Aurelia. To, co slyšíte, jsou pouze názory. Není to pravda. To, co vidíte, je pouze úhel pohledu, nikoli pravda. Takže, přátelé, buďte bdělí, nenechte se omámit a neposuzujte ty kandidáty o vaši přízeň podle toho, co říkají, ale jak žijí, jak se chovají ke svým blízkým, jaké mají rodinné vztahy a podobně. To víc ukazuje na jejich charakter, než jejich výroky. No, jsem velmi zvědavá na říjnové konstelace, obzvlášť na to, jak to dopadne v politice. Podíváme se na to. Podíváme se samozřejmě, Alžběto, v tom říjnu na to podrobněji, ale samozřejmě už dopředu musím říci těm z vás, kteří čekají, že hned uslyšíte, jak ty volby dopadnou, že Bůh nám nedal do rukou nástroj k rozpoznání přesného průběhu budoucích dějů, protože kdyby nám takový nástroj dal, tak okamžitě lidský život ztratí smysl. Kdybychom věděli přesně, co nás krůček po krůčku čeká. Proč bychom žili? Konec je otevřený. My lidé svými myšlenkami, činy, rozhodnutími si tu budoucnost spolutváříme. A to
v těch volbách je na první pohled bezvýznamná věc, nějaký lístek, který tam člověk hodí, ale Bohu člověk ukáže svůj názor, komu věří, jaký má odhad prostě těch lidí, co preferuje. To v tom lístku všechno je zakomponováno. Bude to asi velká bitva. Bude, bude. Ale od toho to je, ale pořád nežijeme naštěstí v Demokratické republice Kongo, a ať tu máme politiky, jaké chceme, tak vždycky to dopadne tak, abychom mohli, my duchovní lidé, žít v míru, v pohodě a netrápit se, nerozčilovat se. To máš pravdu. Ríšo, a jak to bude vypadat s počasím? Bude spíš sucho, nebo? V to září by mohlo být vyvážené, že by nemuselo dojít nějakým extrémům. Když se na to ještě jednou podívám, na tu Českou republiku, jestli jsou tu nějaké vodní konstelace. Ne, můj odhad je, že spíš klima v České republice bude vlídné, pohodové, vyvážená vlhkost, i teplota, nemělo by dojít nějakým extrémům. A když se podívám na to čtvrtletí, protože tenhle čtvrtý dům toho čtvrtletního horoskopu poukazuje na klima takové zprůměrované na nejbližšího čtvrt roku, tak je tu teplé znamení lva v tom čtvrtém domě, no a tam vládnoucí slunce ve vzdušných vahách v harmonii se Saturnem, čili podle mého soudu v tom příští čtvrtletí nebude nějaké extrémní, nebude nějaké, že bychom tu plavali, ani nějaké extrémní sucha, celkem vyvážené. To je dobře. Ta příroda to moc potřebuje. No. Vyváženost. Myslím, že jsme si užili extrému dost. Já si taky myslím, ale prostě já pořád věřím tomu, že my tady v České republice máme relativně dobrou karmu. Nemáme v duši nenávist vůči ostatním národům. Občas si zanadáváme u piva nebo vína na nějaké politiky, kteří se nechovají dokonale, nebo na evropské úředníky spovykané, ale prostě pořád by mohlo být mnohem hůř. To máš pravdu, svatou pravdu. Žijeme v míru, v pohodě, a ti z vás, kteří se rozčilují nad těmi politiky, ať už evropskými nebo českými, tak si necháte zbytečně kazit jimi život. Nechte být, oni za to všechno zaplatí. Uvědomte si, že základní zákon celého vesmíru je zákon rovnováhy. A když nějaký úředník se nechá nekřesťansky platit za nic nedělání, nebo za to, že ještě vymyslí ptákoviny, které tu lidem strpčí život, no tak za to bude muset platit dřív či později. To, že se tu lidé rozčilují, svědčí o tom, že mají malou víru v Boha, v Boží prozřetelnost, Boží mlýny, které melou pomalu, ale jistě. Já si myslím, že lidi spíš trápí, že melou příliš pomalu tady na zemi. Chtěli by zatočit pořádně kliko, aby je to semlelo, ty pacholky. Přesně. No, pořádně, ale... Chtěli by se ještě dožít i reakce na jejich akci. Já bych byl dřív taky takový, teď já mám slunce ve vodnáři, Merkurovou pozice, Uran, takže já bych to řešil radikálně ještě před 20-30 lety revolucí, jo, ale dneska jsem pokornější, když jsem prošel na 16 svých životů a viděl jsem, jaký jsem byl mnohdy pacholek, tak jsem skrotnul a řídím se krédem mého kamaráda z těch kurzů regresních terapií Vlastíka Suchého, který říkal, nesuď člověka, pokud neznáš jeho celý příběh. Jo? To znamená většinu jeho inkarnací, které ho dovedly tady a teď, že se chová tak a tak. Že soudí ty druhé podle nějakého malého výseku jeho života, ještě řádně zmedializovaného, opepřeného, vytrženého z kontextu. To umí každý trouba. Ale podívat se na toho člověka z nadhledu, vidět jeho život celý, plusy a mínusy, objektivně to posoudit. Kdo to dělá? Dnešní zrychlené době téměř nikdo. Dneska by lidi točili tou klikou, hlavně novináři, ti, kteří je vedou jejich kroky, ano. Aby to okamžitě sebemenší chybný tah vedl k tomu, aby je zavřeli a štěrnají. Souhlasím s tebou. Je to tak, jak to má být. Já mám klid v duši.
To je to nejdůležitější. Ríšo, moc ti děkujeme. Těšíme se na říjen. Bude určitě zajímavý. Díky za pozvání. A velmi, velmi náročný. Určitě. Tak. Říjen, to už se blíží. Samozřejmě ty štírovské síly už pomaličku ty nabírají, extrémní, nabírají na dechu. Ale marná sláva, štír také není zlý. Je tvrdý, pevný, vydrží mnoho. Ale když jeho poslední kapka trpělivosti přeteče, tak s tím dokáže zatočit. A všechno se změní. Tak jsme zvědaví. Moc děkujeme a měj se krásně. Díky za pozvání a rád zase přijdu.